Takže komu to nedošlo? Pirátská strana nám sem dotáhne imigranty a nebudeme jedinou zemí a vlastně přemýšlím nad tím, a na internetu byly videa, že to tady chtějí jako islamizovat. On říká, to jste se hoši spletli, vole. Protože vy, co tam děláte ty analýzy a ty videa, kreténi, jste nepochopili, jak debilní máte matky, jak debilní máte ženy, jak debilní jste, jo. Se klidně do debily je uneste. Protože takovýhle debilové nikdy nepřijdou na to, jak to doopravdy je. Takže planeta třetí světovou zažije. Jako doopravdy. Prostě tak to je, do píči. Protože lidstvo je prostě vyfeťákovaný. A majitel islámu nenávidí to, co my jsme tady. Teda, no, nenávidí. Protože já, jako chudý člověk, jsem si měl prostě koupit do polívky máslo. Přepouštěný. Ale místo toho jsem si koupil sádlo. A to je obrovská chyba. Obrovská chyba. Protože to máslo by mě udělalo strašně moc dobře a vydržel bych mnohem víc dní. Ale jako chudej, jako chudák, žebrota, jsem zvolil sádlo. Takže jsem udělal chybu, takže taky nejsem kvalita. Takže proto přijdeme všichni vymasakrovat jako lejna, jako feťácký lejna, který nebyli schopní se rozvinout na člověka. Takže tak asi tak.